Uděláme Cčka. A než jsme Cčka, uděláme Cčka. Cčka. Uděláme. Jo, jo, prodejna náhradních dílů. Sobětuchy. Jsem Sobětuchy? Jo, jo, Sobětuchy. Tak moment, mrkneme se na to. Autobazár Škoda. Inženýreček, no tak to bude. To bude dílo. Vlastislav. Ty vole, růža, růžička. Výkup a prodej vozů Škoda. Kvalitní předprodejní a prodejní servis. Výkup přímo u zákazníka. Cílo, že bych to prohodil. Vlastní odtah. Možný protiúčet. To nevím, co to je. Převody na dopravním inspektorátu. Tak to bude vynikající. Přeprava vozu na STK včetně zajištění. Zajištění ekologické likvidace. Ty moje sklíčko krásný. Pojištění vozu. Tyjo, ten tady má normálně úplně všechno. Sobětuchy 96, Chrudim 5370, jeho telefon 603-746-394. Ukáž, souhlasím to. Máte přání. Užo, nazdar! Nazdar! Nazdar, kámo! Tebe jsem neviděl, už aj nepamatuju. No naposledy, víš, jak hokejíček, jak jsi tam hodil ty vole, na dlouhu jako, kámo. Počkej, to je čtvrtletina zpátek. No je to chvilku, vole. Čtvrtletina zpátek. Ale nic, to je jako tady tvoje, nekecej. A ty jsi pořád sportovec, koukám, pořád makáš. Já už jenom koukám takhle, už pořád nemakám. Trošku jedu, víš, jak. To jsi dobrý. Kočandy, znáš to, víš co, jako. Tanec. Michael. Ale nějaký kundolo, na záchod. To už vyhoď, to už je starý. No, počkej, jako to nechám ženě, víš jak. To takhle. Tak. Na kočandy, to tak bude viděná. Takže na sobot, tak pojď. Něco jako na záchod, víš jak, jako. No, takže jsi spíš na benzín nebo na naftu? No, hlavně cena, jako. Co je tohle? To je Šanda z Německa. Jo? Servis u nás. Přihlášen? Přihlášená, no to už, když hodně pro tebe budu, tak jsem tam na 100. Pro tebe hodně to zaokrolím. Bereš bony? Kde je utratím? Ne, bony nechci. Takže něco, když na to koukám, tak jdeme se bavit o levnějším. No, ale se mi nelíbí, že to je trošičku pojď. Jdeme se bavit o levnějším. Pojď trošku dolů, no. No tady třeba to je tak polovina toho. Tak třeba ta co tady máš, co tady máš ještě? No, nebo někde kolem třeba, no nevím, 30 třeba, za 30 třeba, to je furt moc. No, nevím. To je furt moc. Co tady máš za 30? Na 40 třeba, takovýhle auto třeba. Taky po servisu, pozor, první majitel. A to volám, to jo? První majitel. No, že si to, ty jo, ty jdeš full business. Počká, vyjdeš si zákazníka, vyjdeš. Věď si business, jsi si business. No, nezdár. Vole, ten majitel je business, vole. Nechce se dřít kůže, vole, růža. No, ty tady, než bude zákazníka, procházej, tak kde hlav stojí, no tak bude zákazník, čo? A je to frčí ti to tady, jo? Na tohle nekoukej, jdu si právě dneska vyzvědávat takovou pro dceru. Ale pěknou kočandu má. Jo, no, jsem vlastně tou dceru, koupili takovýhle pěkný auto. Nekecej, je volná. Po první majiteli. No není volná, jako chtěl pro ní auto, no, tak to je pro ní, no. Kolik jako za takovýhle vozidlo? Taky tady nechal 50, no, za takovýhle pěkný auto. Hádlo, ale pozor, 2006, taky první majitel. Takže jdeme ještě na levnější. Budeme trošku níž, jako zavři si to. Co je tohleto? To se teďka nově, tady ta Fabie nově, protože zákazníci chtějí mít auto. Jakmile my vezmeme auto na servis, oni v tu chvíli chtějí být furt mobilní. První majitel Avára České republiky. Jo? To musíme půjčit normálně jako Kočandy. Takže nebo... když ti klekne u Kočandy auto, zavoláš mi. Nekecej. A já ti přivezu náhradní vozidlo. Nekecej. I tohle pro tebe dokážu. Ty vole, no tak to je vynikající, ale na co to máte maják, mi řekni. To tam měli už v armádě. Jo, takhle. Tam měli. Takhle. Ale zase, když ty budeš nebo já budu k tobě pospíkat, tak já ten maják pustím a budu u tebe co vyjdu. No, to si chtěl taky slyšet. Stane se, ale tak jako půjde do nějaký teda, co se dá od tebe odkoupit. Tady na to nekoukej, to už musíme vyhodit. Tady teď bude další auto na likvidaci. Jo, dobrý. Jdem. Další auto na likvidaci. Ani mě nezdržujte. Máš se rosty, co tady děláš? Musím pracovat rukama. Čus. Protože jsem si tady našel výborného šefa. Ty tady makáš? Jo, výborného šefa. Nemám vůbec žádný připomínky, ale musím na ruku pít 4 auta denně.
Co tohle to? To už je taky nejkratší. Pánovi to přestalo jet, tak už to tady. Mistr to rozebere. Ty vole, to bych tady nečekal. Ale schválím nějaký jako vozítko, víš, to došlo na kočandy. Na kočandy, bude tady něco, myslíš? No pro tebe jo. Ale jako, nemám moc peněz, tě znáš, vole. Jak nemáš moc peněz? Sociální dávky beru, vole, až příští týden a už jak to je, teď to snížili. Ty. No tak on ti tady, pán, může prodat své kolo. Jo, je tady možnost i kola. Zkusím. No, já si tě napíšu do diáře, když, poslouchej, když neseženeš, když si tady nevybereš, no. Napíšu si ti do diáře, tvůj kontakt, všechno, a jakmile takového to bude, tak zavolám, sedem se tady a řekneš. Pane vedoucí, baterka je venku, chcete z toho ještě něco vymontovat? Ale už je pozdě, je pátek, dneska už se to vykašli. Nemáš tady nějakou měď nebo hliník z toho rozběru, kdybych pak si odvez? To odvezu. Abych... Ne, hliník sběr nebo železo mi dělají málo, ty vole, železo. Ale tak to zjistit, je pátek, no, já si myslím, že ještě máme tady čeho hodně vybírat. Je tady domák, je domák. Budeme hodně vybírat ještě. Tak, to je domák. Tak, to je už tady na tebe, no, nevím. Červená, velkou, co myslíš? Dvacátka to má? Já bych se... Kolik takováhle třeba? Mám, jo, 15 pro tebe to dokážu. Takovej krasavice, taky první majitel. Tak něco trošku levnější. Ještě remeníš. Já bych řekl, že pan vedoucí má ty diamanty schovaný vzadu, víš? Jo, bude tam něco na řádě. Bude, neboj. Máš to, jo. Tak to asi nic, to jsou kočandy, víš, to asi na kočandy. To neskopíš sračky tady, tady to je špatný. Jo, ale tam máš asi ten válný. Co ten autobus? Ten je taky volnej? Tady už nikam nepojede, tam chybí motor. Ježišmarja. Tady už dojezdil taky. Na tady mistr pak se do něj pustí, taky ho rozeberem třeba. A nebo s ním dáme sklad, je v tom sklad pneumaty. Ty to bylo výborný. Majstrov, jsi to moc chutí, bo. Říkají si na záchy. Takže s toho uděláme slipičák. Tak, ale co já? Vidíš, a když ti takže něco ukončám, tak to dokážu i přijet. Naložím tě na vozej. Tak ty jsi kompletní? Naložím tě na vozej. Jasný. Neboj se, má tady provoz děvka vedoucí. Cílo, ten je za vodou, cílo, ten je za voda. To jsem zmohl, ty vole, si pamatuju na hokej, jak jsi tam šmrdlal, ty vole, ty jsi... To bylo, ale chceš to, co ti jsem šmrdlal? No. Už jsem došmrdlal. Kolik to bude, tohle? Dvě grafy, tady celková. Jo, to je provozní. Když přijdeš teďka na retroměstečko, půlka polina závěr retroměstečko, pardon, bude tam retroplavení, svezu tě zadarmo, jak se říká. Ne? Ale pozor, v tom je Tatra 111, to znamená motor, já nevím, to je 70 let starý, a uvidíš ten CRS, já tě svezu. Ruku na to, přijď 15. září, nebo 14. září, ten víkend, půlka září. Budu tam? A na Labi se sejde. Kočandy tam plavíš taky, jo, Kočandy. Se podívej, tam je sedaček, tam se jde. Já jsem právě chtěl. Když se podíváš na rosický most, musím přijít. Tak, když se podíváš pak na to, jo. Na fotky, retroměstečko, tak oni tamhle, tam už, my jsme tam jezdili dva roky, už tam je zvozíme teď. No, to je na základ. Taková sranda akce, no. Prostě přijdeš, jste zase. No, tady máme teda vysazky, že jo, Kočandy, já ještě chci se připojit jako do Rumunska s Kočandou, víš co, Kočandu do Rumunska se vykoupat. Takže jsem si Balaton nebo... To je za kolik, ale? Ale a to tě ani nebudu napísat, to je skvělý. Jo. To tady taky rozebereme. To by si udělal ostrů tebe. Pane vědoucí, zase nebudu ještě jednou rozebírat. Jak jsem měl. Jsou normálně, co ještě tady věc. Dneska to je hasická. To jsem vydražil před nějakým 5 rokama u hasičů. No. 5 let stála v kopřivách. Všechno špatně, měkký gumy nejezdila. Pan starosta mě dal hodinu, nebo takhle, on nevěřil, že je rozvláštím v tvojí časku. No. Mně stačilo půl hodiny a to rozvláštil jsem mi, odjížděl jsem se. Pan co, necháš to do muzea? To bude do muzea, to hodně je. Ty vole, ten chrát. No nic, ale asi tě nepomůžu, to bude nevící. To je cenová animace. To je nevyšší cenová hodnota, nejkud toho tyhle auta. To už je do muzea. To je do muzea. Vole, já potřebuji fakt nějaký jako kundolab. Ale
Co tohle? Ale to tady nechal pán se tedy, že už je starý a že už s tím nechce jezdit, že už nevidí, neslyší pán, jo? Ale pán je první majitel, pozor, už neslyší, nevidí, přestal jezdit. Tak já nevím, mám na to 1500. Já panu zavolám, jestli mi to nechal. Já můžu mu... Nebo si dám na splátky. Stovku měsíčně můžu splácet. Stovku měsíčně. 150 si můžeš vzít akorát i ten... Ukaž mi to, ty vole. Ukaž mi to. Počkej, tak je to nechal odemčený, pán. Jo. Máš starost, ty to nějak prohlížel? Je to, jako provozní auto normálně. Je to provozu. Je to provozu auto. Neke? No tak to je luxus. Tak to je ten kundola, co jsem scháněl. Tak to je. A tady ještě nebylo svítit přední světla, hele, tady pán má baterku na svícení. Ještě přestalo svítit přední světla. Neke, tak to je ono. Hele, ale počkej. No. Tyhle ty auta mají motor vzadu. To víš. Motor? Tyhle ty auta mají motor vzadu, počkej. Musíme, ale možná i vzadu odemčinu. To je ono. Tam budou skákat kočky sami, no máš šipky. Kouzelná páčka, jo? No. Motor tam je, jo? Neka, co je, já ti radši napumpuju, protože přece to auto staršího... Počkej, tohle auto je rok 1980, to jsme vtahli ještě kačery, pamatuješ? No, vole. To jsme ještě tahli kačery. Já jsem 77, vy? Ty jsi trojka, ne? Nebo co jsi? Tak, já jsem trojka. No, jasný. No, leď, musím napumpovat benzín. 58. No. A je to auto jsem měl úplně jako první životě, takže bych se vrátil... Tak ti opráším informace, že jo? No. Takže benzín máme napumpovaný. Tak, výborně. Tak, co vím, tyhle ty auta musí dát sytič mechanické, jo? Aha. Tam musí se zatáhnout to... sytič. Takže jinak to blbě startuje samozřejmě, jo? Ale to je taková pěkná na oči, to prostě já si myslím, že to je lapač. Takže to musí dát sytič. Jo, ukáž, zjím sytič. Počká, tohle jdu. Zatáhnu. No, musí pojď sednout ke mně. Jo, jasně. No. Máme sytič, tak už tam je sytič. Sytič. A pumpujeme ještě trošku. Ty jo. Ty jo, kolik to je litr? Kolika litrový motor? 1,2 litru. 1,2 litru. To je na záchvíli. To si myslím, že... Budu skupit sedačky. Počkej. Letí. Vyzkoušej. Ale pán, víš to, pán už bude starému to nesklápil. No já to budu sklápit furt však. Jedeš na dálnici, znáš to. Máš dlouhou chvíli. Jo, hele, jde to. Tak počkej, to se možná dohodneme. Nějakou výšku, řekl bych, speciální pro mě. Chceš to projet? No, určitě. Tady bude. No, to to je tady. Tady projet, jo. A počkej, já ti to tam zavřu. Ale zatáhnu si tíč. No. Zatáhnu si tíč, už jsem mu zatáhl. Nějakou kočandos. Tak, pásy jsou funkční? No, oni se nebudou sami navíjet, ale nějak to zkusí. Jo. Tak jsou upřeli trošku, ale to i tyhle auta zvládají. A jak si se poutneš teda? Je to tak. Tak by byl nějaký crash. Tyjo, to letí luxus. Tak. Retroplavení zase. Tak to je masakr, jo. No, tak jsme začížený. Kolik to vůbec je tun? Podívám se do té kečáku. Tak, ty se nepoudáš? Víš, ten kočák jde. Já se jako o té trošku bojím. Dobře. No, však, já jako nejsem... Ještě lidi jsou připoutaný. Je to tak, máš starost? Já to tak rozumím. Ty se taky v tanku musíš poutat, ne? Kde tam jsou pásy v tanku? Nejsou. Ne? Ne. To by se to nejde zase business, ty nejde business, ty vole. Poprosím, ručička. To bychom asi dali dokupy. Hele, tady projíždím se zákazníkama auto, tak řekně stav. Dobrá, počkej na nějaká. Zákazník, ten tam jezdí často takhle pro díly a to bylo ještě uložit. No je to masakrovní, ale já si myslím, že se pásneme. On jste přesně ale už jedem 60, 70 už jedem. Bojím si, že to pojede.
200, když se pojedeme. 180 je tachometr. Jo, 185. Ale musíme přifouknout gumy, on dědula moc nejezdil, tak mám nějaký gumy teďko. Dobře, jestli by to tak, abych se prohodil a zabít to zpátky. Máme, si to otočím. A to vždycky takhle zákazníkem to projíždíš, jo? Musím, nemůžeš kupovat zajíce v pitli. A tím, že tady máme ten servis, tak ti to nechám, chlapi to zkontrolujou, ať máš jistotu. Tak, výborně. Abyste nemusel nic už prostě. Jasný, já ti ukážu, říkám vedoucí, musíme jít důvěrat. Já ti ukážu, kolik poteče benzín, kolik se podelej benzín. Abych to udělal, že bych se třeba zkusil na weekendíček, o co se bude jednat, a pak bychom se dojeli na ten servis, servisíček. Tak, jdeme na to. Jsem nadšen. Tam jsem viděl, že nějaká kočka na mě mávala ze zahrádky. Ale má to úplně kočka, ale... Zrabička, jo. Ale počkej. Je tam klimatizace? Ne, ta je vyřazená. Vypni světlo tamhle, vypneš ho? Tak, pojďme na to moc na nás. Opatrně, ještě to nezaplatil, já tě rozmáčím. Jednička klasicky, jo. Na pozor, jenom 4 kvality. Jo. Felici, jsi zvyklý na 5 kvaltů, tady to máme 4. Jo. Tak to je luxusní. Co? Se vracíš do dětských let? To má rychle, co to úplně? No já jsem jako, víš co, můžu říct, setrval v těch dětských letech. Normálně. Mě se nějak zastavilo v těch 14, 13 a od té doby jako nemůžu nějak pokročit. Takže vidím. Mám jenom základku, když jsem jinou neudělal. Takže teď jak v obchodu, víš jak, drahý kovy, občas něco najdeš do sběrničky, nějaké baterky, hliník, poklupeček, občas najdeš nějaký kabel, třeba nějaký dráty. Kdyby můj věc učitel, zemřela učitelka, tak jsem chodil do teďka. Teď máš 4, viď? Teď už víc nemůžeš řadit. No, já myslím, že to je ono. Nesmíš, tak s tím autem nesmíš nikam spěchat. Ne, to já povedu. Rychlost je třeba 70-80, jo? Kam bys spěchal? Potřeba, jakou máš potřebu, nevím, jakou potřebu. Ty máš 6 litrů na dálku, já si myslím, že pojedeš. Jo, jo. Ale zase ty budeš ukočen tam topit, víš, potom třeba zimě, že pustíš to peněz, že by to běželo. Tak, takže tak 7, no. Tak já bych se tě zeptal, já bych právě chtěl jednu kočandu vyvíjet trošičku nějak výšak do Rumunska. Do Rumunska, ono, že kam se tak může. Rumunsko, Jugoška a to vezmeš, Balaton. Já bych to viděl, vublíknout si nějaký retro hadry a jedeš s retro autem teď. Tak ty mě tu stali už od těch 13, takže to já jsem to setrval. Tady klikáme. Ježí brzdy ostrý, že jo? Je to na záchvíli. Kam to chci hodit? Nebo já už to, můžu se vzít teda už rovnou? No ale keď jsi pro nějaký kačky ještě teda. No tak počkej, jak se dohodneme. Sežení kačky. Dobrý, a takže já jdu se hned kačky. Nech to tady začít parkovišti, já sežení kačky. Má to jednout? Tady jsme blbě, překážíme. Tak zajď tady k tomu. Nic, hele, ještě se tě zeptám, mám tam nějaký VHSky. Rambiče jednička a Rambiče dvojka. Plus teda ještě východní německý marky mě zůstaly. Já se nemám čas. No. Nic jo, takže to neklapne. Tady se světla. To neklapne, já to nemám čas. Takže, lidi, doufám, že jste pochopili. Samozřejmě vynikající kořen kámoš, Růža, známo 20 let minimálně. Popřidej. 25 let, má tady vynikající bazar, servisníček. My teda uděláme ještě asi v týdnu, vlastně uděláme servis, bude tady taková speciální akce. Kdo si tady něco zakoupí, dostane special plagato s podepsaným Meissnerosem i mnou. A samozřejmě toto vozidlo je na výpravu do Rumunska zhruba za 14 dní. Takže co si o tom myslíš, Meissneros, dojedeme? Určitě. Dojedeme? Protože tomu určitě, určitě. Pojďme, jdeš teda si na dílnu. Jo, zkontroluje se všechno a to. Jasný, tomuhle vedoucímu věřím, neboj se. Jinak já můžu říct, že jsem to viděl auto poprvé, říkám, to je to pravý ořechový. Retro styl, dva Čechoslováci, československý vozidlo, jedeme do Rumunska. Souhlas. Takže to asi všechno, mějte se, raz, dva, tři, já vždycky říkám pozdrav, jebej. Raz, dva, tři, jebej.